Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Oxygen Not Included. Máme noc, hezky nám všichni spinkají, bude brzo ráno, tak se budu muset probrat. Falk, koukám, se zase nevyspal, protože zůstal na masážním stole. Nevím, jestli by měli udělat třeba to, aby, když je prostě noc, tak jdou na ten masážní stůl. Jo, naše energie, náš stav energie je fakt katastrofální, protože ty biodestilérky nám konzumují strašné množství proudu. Takže my skutečně budeme muset vybudovat další baterii. A já musím zapřemýšlet, kam ji prdneme. Ty dropy v těch FPSkách jsou docela nepříjemný. Ty kráso, z 60 na 30, 38. V tomhle... 60. 30. What the fuck? To je dobrý, no. OK. Kam to prdnem? Tož děcka, kam to prdnem? Asi nahoru to prdnem zase. Nebo zase, no. Sem to prdnem. Možná ne vedle ledničky, to asi ne, ale... Tady stejně není moc místa, tak to prdneme semhle. Co? Jo. Já myslím, že jo. Tak, a bude to hnedka u toho, a je vybudujeme. Tak, a dáme tomu prioritu 8, protože to je fakt potřeba už udělat. Ty ne, ty máš prioritu stále 9, musíte šlapat. Počkej, a tohle má taky prioritu 9? Taky má prioritu 9, dobrý. Jedem, a proto, to jaký zaseklo celý, ach jo. Vody těžce ubývá. Od naposledy, co jsem se podíval, tak 200 kilo. Ty kráso. Tohle je unreachable? Pending. OK, já myslím, že to je unreachable. Tohle je unreachable. Ne, unbreathable. OK. A to nevadí. Se neproudí sem. Možná zakážeme sprchy zase. Já zase možná zakážu sprchu asi. Uvidíme. Priorita hoši 7. Jak jsme na tom s tím kyslíkem? Zprávy? A jsme v plusu. Neskutečný. Neskutečný. Ale proč to zase neuklíděj? To vytěžej a neuklíděj. Nebo sklidě a neuklíděj. Tady se nám šíří hydrogen. Já se právě obávám, aby náhodou z tohohle se nešířil ten hydrogen dál. Protože... A vy to nemůžete nějak odfiltrovat, že jo? Takže bude docela průser, že se mi to začne šířit. Že toho hydrogenu je tady strašné množství. Zadržuje dech. Tady toho je ale neskutečné množství. Já budu muset začít... Počkejte, my jsme na tom blbě s elektřinou, to znamená, že budu muset něco vypnout. Něco musíme vypnout. Protože oni buď to musíme něco vypnout, anebo musíme postavit nový kolečko na běhání. Musím postavit nový kolečko na běhání asi. Fuck. Protože co můžu vypnout? Tohle? Ale to je náš, to je naše produkce Algae, jedna z mála. Kirtap konečně těží, super Kirtape. Můžu pak dále vypnout, sprchata nespotřebovává, můžu dále vypnout, co můžu vypnout? Tohle můžu vypnout leda tak. Jo, tady, jsem idiot. Vy jste mi to tam určitě psali všichni v tom díle pod těma komentářema. A ono se to píše, když na to najdu jenom myší, jo? Já jsem očekal, že se bude psát i tady. Ono se tady píše. Aha. Aha, ono to nebylo ono to je aktivní sporadicky. What the fuck? Aha. Max gas pressure. Možná, že bychom vytvořili větší tady...
komoru pro to, nebo tak jako místnost. Že by to bylo lepší pro... Uvidíme. Postel ještě. Postel. Se tam asi moc nevyspí... Ne, počkej, tady ne. Tady jsem přece chtěl. Power. Ne, furniture. Tak. Zde. Mám tady kyslíku dost. Shit, zase o 100 kilo. Já to musím vypnout normálně. Nebude kyslík, ale. Fuck. My nepřežijeme jenom z algáje. No, ne. Já musím začít prostě budovat tohle teďka. Takže, jak to vybudujeme? Jak to... Počkej, není tohle z toho algáje? Ne, to je Ingenious Rock, ok. Jak to tady vybudujeme? To znamená, trubky budou muset výjíst... Kudy? Kudy tudy? Počkej, zbourá mi to? Děláme test menší, protože já potřebuju, ono mi to zbourá asi, co? Si to nikdy nepamatuju, ale ono to bourá... 9, to je priorita teďka. Ono to bourá ty políčka. Mariňák už tam... Tyjo, Mariňák. Mariňáku, to vydržíš, ne? Nemusíš chodit na záchod. Ach jo. Co to tady je? Kontaminovaná hlína. Vleze se to tam ještě na ten kompost vůbec? No, nevím. Možná nahoru by to chtělo asi. Emituje, no jasně, tady se to píše všechno. Ty vole, 126 stupňů. Emituje hydrogen, emituje oxygen a spotřebovává vodu. Ty vole, 766. To právě bych chtěl jako omezit, že jo? Že bych tam chtěl nastavit jenom 350 třeba gramů za sekundu. To bylo super, kdyby to šlo omezit. Ty krávo. Ne, vypínáme. Disable. Nemůžu. A musíme taky disable. Ne, nebourá to. No tak počkej, tak... Ty vole, tak co to bourá? Co bourá ty políčka? A nebo to bourá jenom hlínu? To jsem z toho nějaký zmatený. Ach jo. Tak. A teď ještě hlavní otázka. Největší otázka. Kam prdneme tohle? Ne tohle. Kam prdneme tohle? Ty krása. Sem to prdneme? No, když to prdneme semhle, kam to prdneme pak? To bych nejradši tady vybudoval ještě tu místnostku takovou nějakou. Tady bych nejradši vybudoval nějakou místnůstku asi. Ono to nejde otočit, co? Samozřejmě tenhle, to parchanti neumožňují otáčet. Ach jo. A jo, hele, vybudujeme to tady v rychlosti ještě. Počkej, co, dá se nastavit priorita takhle jako dopředu? Teda, to by bylo hloupé, že? Tak. 9. Priorita 9. Co ty tady? Kdo to tady těží? Kirtap, jo. Kirtap a Šlíman, to jsou borci. Ty se snaží tady, aby naše kolonie přežila. Ne, sprchu taky zakázat. Sprchu zakážeme, aby... Jak ho vyhodil? Tam přišel na vás a vyhodil ho. U to utnul. Tam byl namydlenej, jo. Hlavu namydlenou a... Ach jo.
Baterky jsou jak na tom? Skoro nabitý, jo, skoro nabitý, nenabitý, tak nějak stejně všechno. Potřebuji, tak počkej, bojový plán, potřebuji vyřešit vodu. Jakmile vyřešíme vodu, nalije se to sem. Jestli ten water purifier bude na stejný princip jako tohle, že mi to bude produkovat jenom 10 litrů vody za strašně dlouhou dobu, tak asi rage quitnu. Tohle furt není postavený, musíme dát větší prioritu. Jakmile vyřešíme vodu, budeme moct pustit zase kyslík, budeme moct pustit, budou moct zase, pustíme kyslík, budeme moct šlapat, nabijeme baterky a budeme moct pustit výzkumní stanice a budeme moct zkoumat. Kolik to tady je? Sedmička, co? Takový, aby se neřeklo. Jinak ještě jsem se chtěl podívat na toho Samuela. Samueli, ty. Co? Digging, jasně, cooking nebudeš. Kreativity to můžeš. Tinkering, kompostovat můžeš. Research. 8, 8, 9. A při nejhorším můžeš. Power. Ne, power nebude dělat. Power na to je Schliemann, na to je Trachta, na to je Sengin, na to je Falk a na to je Darlon. Ew, sakra. A co dál? Harvestovat. Jasně, to jsi super na to. Sweep, jasně. Atlet deliver, jasně. Dig, jasně. Dobře, super. Building? Building nemůžeš, dobře. Paráda. Jo, paráda není tohle. 8. A rovnou tam můžeme zavádět i kabely asi, že? Kam to povedeme? Sem to povedeme asi takhle. Jasně. Povedeme to žebříkem. Sem. Tak. Jo, no a prioritu ještě samozřejmě, že? Tak. Mariňák se odhodlal, vlezl do konta. Lara hnedka usnula. Proč ne, že? Proč zalíz do postele? Má vůbec postel Lara? Namasy spíš vedle rozbitého hajzlu. DJ tomu to nepostavili, medvěd tady nemůže dýchat samozřejmě, ach jo. To je hrozný, to je hrozný, to je hrozný! Katastrofální, katastrofální situace naší kolony. Někdo v komentářích mi předtím říkal, že to zvládl do... Ty Laře to vůbec nevadí, že tam nemůže dýchat. Už jo, ale jde se nadechat kontaminovaného vzduchu radši. A je tady kyslík nějaký. Aha, super. Někdo mi říkal, že to zvládl do 40. cyklu, tak snad to překonáme, nebo se dostaneme na stejnou úroveň aspoň. Víte co, my bychom tady měli ještě vybudovat storage. Protože. Ne. Je to priorita pro ten objekt, ale ne pro stavbu. Pro stavbu to musím zvolit tady, co? Protože nechci, aby ty kontaminované věci zase museli s nima furt chodit pryč, takže to necháme tady pro ty výkopy. Voda je na 61. Ah, shit. Tohle mě naštvalo, ta rozlitá voda, to je trošku. Takže takhle, tohle to kašlete na sbírání, to nemusíme, rychle to musíme tady postavit. Jo, to, co se tam vyjde, ne, sakra, zase špatně. Tohle se tam vyjde. Takhle. No a ty trubky. Ty trubky povedu asi tudyma. Já ty přes ty spací ubikace, to se mi nelíbí. Oni tam totiž bude, ono to bude produkovat teplo, že jo? Oni jsou... Kolik má? 25 stupňů.
No to je ale voda, jo, to je čistá voda, takže čistá voda je, je chladnější než... Ne, to je jedno, 25, 22, 26, kolik má tady stupňů, 23. Může tam nic neteče teďka. Tady teč. Tady taky nic neteče. Možná, když tam nic neteče, tak je to chladnější. Tak je to jedno, jak to povedeme tady klima. Takže takhle, takže potřebujeme od pumpy do intakeu. Ne. Takhle. A odsaď. To povedeme tudy má. No, a kudy má to povedeme teďka? To budu muset zase tady probourat celý nějak. To můžu víc takhle, jako paralelně, víte co? No, jenže to... A nebo to můžu to vzít povrchem. Tady budu muset postavit mosty. To budu muset stejně tady probourat nějak. Vezmeme takhle. Vezmeme to takhle. Vezmeme to tak, tady to pak probouráme. Nebudeme si s tím dělat moc starosti. Ne. Že bychom tady už dali výpust. Bude jedno, jestli to bude týct takhle ze zhora nebo ne. Já si myslím, že jo. Tak. Je to takhle, ne? Takhle to má být. Je to sice příšerný, ale to mi vůbec... Co? To mi vůbec nevadí. Jo, takhle to má být zhruba. Nějak. Takže priorita asi 9. Protože to je sakra, sakra důležitý. Fuck. To bude trvat krapet dlouho, než to postaví. Hele, 9 všechno. 9 všechno. Tak. Jo, no. Ale ještě je důležitý, zatím pustíme, ještě je důležitý, aby tady postavili teda takhle. A tady to vykopali, aby se dostali k tomu. Dobře, tak super, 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 super. Stavěj, stavěj, stavěj. Stavte, stavte, stavte. Výborně, doufám, že to nepumpuje, protože to ještě nemá kam pumpovat snad. Hele, tak to byl jenom bug, je to opravený. A nebo to opravili, nevím, jsem si nevšiml. Baterky jsou nabitý. Nabíjejí, oni to zvládají nabíjet, ale ono se to vybije vždycky. No, oni to nezvládají nabíjet, když máme spuštěný tenhle ten. Jak jsme na tom s kyslíkem? Bledě, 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 bledě. Jo, rychle, rychle, hoši, stavte, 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 tohle to je prioritní, no a ještě někde postavte baterku další, protože to asi nebudeme zvládat. Teďka vlastně v podstatě nic nedělaj. Takže by bylo dobrý mít ty baterky jich víc a mít je nabitý. 8. Priorita. Tak. Tady nějaký kyslík evidentně, troška. A tomuhle priorita 7, ať to postavějí. Ať to je hotový. Tak, tady těží něco, algáje trošku natěžili, tak nám aspoň ty... Aspoň něco se tady produkuje, něco málo. Ty vole, my jsme zase bez jídla, to je špatný. Já to zapomínám furt. A tady máme 32 000 kalorií, tak ježišmarja, proč to nikdo neuklídí? Ach jo. Jo, a ještě tohle musíme zapojit do elektřiny, sakryš, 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 sakryš. Prázdno. No, 9, 9, 9, 9, 9. No, to nemusí být asi 9, no to je jedno. Tak, OK, takže voda teče do toho, už tam tekla, ale není tam elektřina, takže to tam... Kolik máme vůbec my toho třeba, jakoby, mědi? Mědi máme hodně, tak to je v pohodě. A tohle, co jako? Ježíš, to nemá prioritu vůbec. Šup. Dobrý, už zase běhaj, se to nabíjí. Poslední zbytky vody, ty kráso. My to možná tak stihneme, hele.
Tohle z to... Těmhle s těm deodorizérům budeme muset přidávat asi větší prioritu, protože oni tomu nedávají ty filtrační média. Jo, akorát unreachable. Fuck. To by mělo stačit? Ne, pro jistotu. Pro jistotu a takhle. Dělejte. Já vím, že nemůžete dýchat. Já skoro taky ne. Musíte to prostavět. Čeká na materiál. Jaký materiál? Všechno by mělo fungovat. Tady ještě není trubka hotová. Protože nestavěj tohle, proč to nestavěj? Z čeho jsem to zase postavil? Z normálního granitu. Možná granit máme někde v háji úplně. Takže jsem to možná měl postavit z obyčejného sandstoneu asi. Ale už jdou. Ne, oni, odkud přinesli tu vodu? Aha, oni, a my jsme na suchu. Dělejte, stavte, blbci. Sakra. Kam zmizelo to jídlo? Ne, je tam furt dobrý, ale překrytý těma. Ah, fuck. Kirtape, ty jsi MVP teďka. Stav. Ne, ten zbytek. Dělej trachto. Že já... Ty vole, já si normálně na to vyprdnu. Ty trubky se stavějí z tohohle, z toho. Já toho mám nejmíň snad. Ještě tady to. A on to... Proto to trvá tak dlouho. Tohle mě štve nejvíc na téhle hře. Že to automaticky přepíná ty materiály na ty nejvzácnější, co máte. Úplně k čemu, k ničemu. Fuck. Jeden to tam donese a druhej staví. Ne, ty vole, my budou si přežít ještě noc. Bez... Do prkínka, to bude špatný. Ale 10 kilo algáje. A už je pryč. Ty krásu, to je úplně jako, tohle k ničemu. Tohle fakt k ničemu. Víte, kolik by toho muselo být? Tady na celém tohle prostoru by to muselo být. Aby to uživilo tuhle základnu. Jenže tahle základna by neuživila elektřinou tohle. Neskutečný. 36 cyklus, ještě 4 cykly. Ach jo, tak, dobrý, to máme, žebříky tam necháme, na to kašlu. Ale už to pumpuje. Dělej, pumpuj. Pumpuj, teče voda, vodička. Jestli to nateče na ten žebřík. Ha. Máme vodu. Yes! Co se stalo? Došla elektřina? Ne, elektřina je, dobrý, fuj. Hoši, máme vodu! Ty vole, nespotřebujte to všechno. A víte, že jako nemůžeme usnout na vavřínech? Víte, že my musíme... Tady nějaký kyslík. Víte, že vím, že my musíme začít tady tohle teďka budovat. A to jakože co nejrychleji. A vytěžit tohle. Tý vody je tam fakt minimum. Jak to bere tu vodu, to je super. 4 kila za sekundu. Oni to podle mě sbírají. A nezbírají to rychlejc, ale
Kam všude jdou s tou vodou? Mě zajímalo. Na to, do toho, do těch mikromašrů. Tam donášejí strašně moc té vody. Proč tam donášejí tolik té vody? Problém trošku je, že my vlastně to, co jsme teďka vybudovali tady, budeme muset vybudovat ještě tady. Donesli tam to Algae? Donesli to tam. Dobrý. Uši, všechno. Kromě kontaminovaný. A ono to je asi jedno, jestli tam bude kontaminovaná lína. To je celý kontaminovaný. Jak to tady bude pokračovat? Bude to pokračovat takhle. Jsou takové drobné zásoby algae, které nás lehce udržují naživu. Tady jsou docela slušný ložiska, abychom mohli pak vytěžit. A máme tomu všechno 7. Tady tomu jsem dal 8, ne? Bude hlavní. A tady hlavně bychom se pak mohli taky prokopat k tomu algae, no. Je problém, že tam není kyslík, takže oni se tam moc... Tý vody je docela málo, helejte se, to stihneme. Oni v podstatě berou tu vodu jenom pro tohle. Přestaň dělat tohle a začni dělat tohle, to produkuje míň. A dochází nám kyslík. Vzhledem k tomu, že to má prioritu 7, tak všichni, no, 9, tak na tom všichni makají. Takže na to kašlem asi teďka na chvíli. A běžte makat na tomhle, protože... Takhle by to nešlo, hele. To nedáme. Z čeho já stavím ten? Ze sandstoneu, doufám. Jo, sandstone. Dobrý. Co kdybychom tady postavili ještě jednu pumpu? Bude to stať? Bude... To bude asi jedno, ne? To bych musel postavit ještě... To bych musel... Postavit, hele, duplikant. To bych musel postavit ještě jeden ten, tuhle jednu čističku navíc. Co je filtrační médium? Písek? Ne, doufám. Duplikante. Kdo pak budeš, duplikante? Duplikant bude North. Jeden z nejstarších odběratelů. Nejdéle sloužících. On není starý, ale je nejdéle sloužící. A co ti dáme, čeče? Tohle vypadá blbě. Tenhle ten je pěkně namachrovaný, tak to asi ne. A tenhle chrápe, no, tak toho bychom mohli, to bychom mohli dát k té sprše, ale to bychom vyhodili, že kdo to tady spí. Mike? Nevím, asi. A že bychom tam dali Kaspra. Greasy Monkey. Jo, vezmeme tohle. Proč ne? North. Print. Výborně. A to bude tvoje. DJ Mike. Hele, Majku. On musí spát sám, protože chrápe. Strašně. Neskutečně. Hrozně. Tak. A tady to staví na mas zase. To je borec. Tak, to se produkuje, hydrogen nás tady zabíjí pomalu, to je paráda, všechno je to v pohodě, všechno je to krásný. Vodu přestali trošku tady, 50 kilo nabral hezky, spotřeboval, krásný. Ta spotřeba té vody je neskutečná, to je masakr. Já bych v podstatě asi musel, tohle to jde na maximum, co? Já bych musel zřejmě vybudovat celý tohle ještě jednou.
sakra, kde je zase ve stresu Falk, co? To samozřejmě, že je Falk ve stresu. Ještě aby nebyl Falk ve stresu, to by bylo nějaký divný, to bych se asi divil, teda kdyby nebyl ve stresu. Dobře, no, to je fajné všechno, ale kam ti dáme postel, Majku, ještě? Tady už je taky kyslík v háji, já to budu muset na chvilku asi pustit, helejte se. Ať se to zase rozvede, jinak přijdem o jídlo. Pusto, ty vole šlíbané, sedíš u toho a nic neděláš, žereš. Pusto, pohni tou prackou. Šlímane. Šlíman to nepustil. Kdo to nepustí? Puste to, volové. Oni jdou spát. To není možný tohle. To není možný. Hlejte se. Dneska to zakončíme tady. Začíná to být trošku zase hustý. Možná bych měl začít produkovat tady, nebo budovat tady tu čističku. To bych asi vybudoval tady někde v tomhle tom, že bychom to... To je nadlouho strašně ten projekt, to je hrozný. Bych možná se asi šel odsaď. Odsaď bych šel asi. My tam nemusíme být kyslík, že žádnej v tom. To je výhoda. To zavřeme, necháme to tam, ať to pracuje, je to dobrý. Takže to je jedno, jestli tam bude kontaminovaný kyslík, oxid uličitý, to je jedno. Sakryš. Tady to musíme dokončit. Prvé uděláme tohle a pak začneme dělat na tomhle. A pak začneme asi dělat na tomhle, jak to tak vidím. No, to bude asi nejdůležitější. A... Jo. To bude pro dnešek vše. No, ta jedna pumpa asi nestačí, to bude chtít víc pump. Ale ono, jak spustíme tohle, tak by to mohlo tak nějak jako vydržet asi tu naši spotřebu. Lehce možná, no, nevím, zapneme sprchu, zapneme tohle naplno, zapneme všechno, tak to bude pěkně zase v háji. Šajt, seberte to, sakra. Já vám teda moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Oxygen Not Included. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.